Vítejte u dnešního videa. Není to zrovna příjemné pomyšlení, že v našich střevech, plicích, oku či dokonce v mozku žijí červy. A mnozí mohou hravě dosáhnout i délky půl metru. Existuje asi 300 druhů lidských parazitů, kteří si zvesela žijí uvnitř našeho těla a my o tom mnohdy ani nevíme. Tito parazité ovšem mohou závažně poškodit naše orgány nebo dokonce i ovlivňovat naše chování. Na 4 nejběžnější parazity vyskytující se v České republice se právě teď podíváme. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Čtvrté místo. Roupy. Odborně se nákaze roupy říká enterobioza a onemocnění to není nijak vzácné. Trpí jim 20 až 50% obyvatel České republiky, především v dětském věku. Jen o tom stále ještě neví. Roup je vlastně červ bílé barvy, asi centimetr veliký. Žije v tenkém a tlustém střevě a v noci se vydává na cestu ke konečníku, kde klade vajíčka. Tato vajíčka pak způsobují nepříjemný pocit svědění a pálení. Tím, že se dítě v těchto místech drbe a nemytýma rukama si poté hraje s ostatními kamarády, se roupy přenášejí. I když se o tom tak často nemluví, roupy jsou v dětských kolektivech, jako jsou mateřské školy, dokonce rozšířenější než vši. Pokud tedy vaše dítě projevuje časté známky únavy, bolesti břicha, průjem nebo různá svědění, je možné, že je právě roupami nakaženo. Onemocnění roupy je tedy poměrně nepříjemné, ale v naprosté většině případů není nebezpečné. Navíc se dá s vysokou účinností léčit. Třetí místo. Toxoplasma. O existenci prvoka jménem Toxoplasma gondii se ví již dlouho. Stejně jako o tom, že značná část populace má tohoto mikroskopického parazita po celý život ve svém těle. Podle aktuálních statistik je to asi třetina obyvatel naší republiky. Toxoplasma vypadá pod mikroskopem nějak takto. A i když na nakaženém člověku neprojevuje žádné viditelné příznaky, je to velmi rafinovaný parazit. Udává se, že toxoplasma dokonce může manipulovat s lidským chováním. Lidé s toxoplasmou údajně reagují pomaleji v kritických situacích, mají pomalejší reakce, u mužů zvyšuje produkci testosteronu, takže jsou pod vlivem nákazy agresivnější a mají sklony k rizikovému chování. Když k tomu přidáme fakt, že tato infekce zatím není léčitelná a neexistuje proti ní žádná vakcína, tak už to docela začíná být vážnější. Nakazit se přitom můžeme velmi snadno, a to nejčastěji konzumací neumyté zeleniny nebo konzumací syrového masa. Ideální příležitost chytit toxoplasmózu máte při požití čerstvé biomrkve z vlastní zahrádky, kde si sousedova kočka zřídila v záhonech své záchodky. Druhé místo. Škrkavka. Opět se jedná o parazitního červa, dorůstajícího 10 až 30 cm. To už je vlastně taková větší žížala. Problém však je, že tento červ se může vyskytovat i ve vašem těle. Podle Světové zdravotnické organizace je nakažena škrkavkou zhruba 1 miliarda lidí. I když se tento parazit vyskytuje především v tropech a subtropech, běžně ho nacházíme i v mírném pásmu. Člověk se nakazí škrkavkou při konzumaci potravin a pití nápojů, které jsou kontaminovány infekčními vajíčky. Ve střevě se pak z těchto vajíček vylíhne larva, která proniká střevní stěnou do krevního a lymfatického oběhu, kdy její cílovou destinací je tenké střevo. Během cesty lidským tělem nám však může škrkavka způsobit řadu problémů. Krví se totiž larvy mohou dostat do nejrůznějších orgánů, jako jsou ledviny, mozek, oko, mícha a podobně. Zde pak mohou vznikat záněty s postižením centrálního nervového systému, což už je velký problém. Abyste tedy zamezili škrkavce se dostat do vašeho těla, je důležité dodržovat základní hygienické návyky a konzumovat čistou, dobře tepelně upravenou potravu. První místo. Lamblie střevní. Lamblie střevní je parazitický prvok, způsobující onemocnění označené jako giardioza či lamblioza. A právě to je v České republice nejčastější lidské střevní onemocnění způsobené parazitickým prvokem, s incidencí až několika stovek případů ročně. Na celém světě pak trpí giardiozou miliony lidí.
Lamblie se při průniku do těla kontaktem s kontaminovanou vodou nebo potravinami usídlují na povrchu sliznice tenkého střeva, kde mechanicky svým přísavným diskem ničí jeho stěnu, čímž naruší trávení. Onemocnění se pak projevuje hlenovitým i krvavým průjmem s velkým obsahem tuku. Postižený jedinec tak hubne a trpí nechutenstvím. Navíc toto onemocnění je přenosné jak z člověka na člověka, tak i na zvířata, zejména domácí mazlíčky, jako jsou psi, kočky, králíci a tak dále. Giardioza se vyskytuje v rozvojových i vyspělých zemích po celém světě. Je odhadováno, že infikuje 280 milionů lidí každý rok a průměrně způsobí přes 500 tisíc úmrtí. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.